Začíná to vždy jako obyčejný den. Děláte si to svoje, někdo je v práci, někdo doma s dětmi. Najednou zazvoní telefon se zprávou, na které stojí, vyhlašujeme pátrání. Hlavou vám začne lítat hromada myšlenek. Kdo se hledá? Proč odešel? Bude ještě naživu? Během chvíle se dozvídáte patřičné informace. Tentokrát se jednalo o větší pátrací akci, která se konala v sobotu. Začalo plánování, zjišťování informací, obhlídka terénu a podobně. Každý večer před pátráním se pořádal hromadný telefonický meeting, na kterém se vždy domlouvali detaily a sdělovali se potřebné informace k tomu, aby vše na místě běželo, jak má. Nastal poslední večer před akcí. Zpráv přišla pouze zpráva, nejsou žádné další důležité informace, všichni se pořádně vyspěte a ráno se uvidíme. Nastal den D. Ráno v 5 stávačka, zabalení posledních věcí, co budou potřeba, hlavně se teple obléct a vzít si něco na převlečení, dostatek jídla a pití. Chvíli před 6 ráno vyrážíme na místo setkání. Cesta byla klidná, čím víc jsme se ovšem blížili místu setkání, tím víc se zhoršovalo počasí, jako by se někdo tam nahoře zlobil. Vydal se vítr a začalo mrholit. Kolem 9 ráno jsme dorazili na místo. Před námi bylo už několik zaparkovaných aut, 4 kolek a hlouček lidí. Na parkování jsme se se všemi pozdravili a chvíli na to začal nástup. Zkontrolovalo se, zda dorazili všichni, přepočítalo se, kolik nás je a kolik je strojů. Bylo nasazeno 28 členů Czechstar týmu, 2 externí spolupracovníci, 8 4 kolek a 2 4 kolky externích spolupracovníků. Dále se na místě nacházelo 20 členů kinologické záchranné jednotky České republiky, 23 dobrovolníků z řad občanů a 2 dobrovolníci z řad občanů s motorovým člunem. Vedení akce sdělilo důležité informace a popřálo hodně štěstí. Rozdělili se lidé, utvořili se skupiny a následně nastalo přesouvání do přidělených sektorů. Sovodi, jezdci z pátračí na 4 kolkách, pěší i lidé na člunu začali pátrat. Celá oblast byla rozdělená do 6 menších sektorů. Motorový člun se 2 členy a dobrovolníky z řad občanů pátralo 8 km proti proudu řeky Moravy z bodu od hroninského přístaviště a dále 8 km směrem po proudu řeky. A my ostatní se pustili do zbytku. Oblast byla poněkud náročnějšího terénu. Sice byl rovinatý, ale celá oblast byla podmáčená kvůli oblevě, co před pár dny začala. Navíc pořád mrholilo. Projížděli jsme lesy, cesty, kontrolovali posedy, mosty, různé skruže i roury, do kterých by se člověk v tísni mohl chtít schovat. Bohužel nikdo z nás nic neobjevil. Napoledne byl domluvený sraz na štábu. Při příjezdu na štáb stál stán a bylo nachystáno i menší teplé občerstvení a teplý čaj i kafe. Všichni to ocenili, protože nebylo zrovna nejtepleji. Rychle jsme se najedli a vedení ve 12:45 svolalo schůzi. Sešli jsme se u velké mapy, kde nám ukazovali, co je propátráno a co ještě zbývá. Opět se rozdělili skupiny a poslali se do daných sektorů. Vyšší týmy vytvořili v sektorech hrojnice, díky kterým propátrávali svoje území. Tým ve složení 10 členů SAR a 2 externích spolupracovníků se 7 čtyřkolkami vytvořil motorojnici a byl vyslán propátrat sektor v oblasti Pánovského lesa. Terén se zdál pořád stejný. Prohlédali jsme nespočet opuštěných objektů, posedů, krmelců, míjeli bažiny, hliněné valy, divokou zvěř i lidí, kteří byli zrovna na procházce. Vše ale bezvýsledně. Jako by se pohledaném slehla zem. Čas nás neúprosně tížil, ale my se nezdávali a hledali dál. Bohužel se začalo stmívat a my dostali pokyn z vedení, ať se vrátíme zpět na štáb. Když jsme se všichni sešli, tak se vedení akce ujalo slova a shrnulo celý den pár slovy. Akce byla bohužel neúspěšná, ale udělali jsme obrovský kus práce. Propátralo se neuvěřitelných 27 km čtverečních. Během pátrací akce nedošlo ke škodám na majetku ani újmě na zdraví. Přes skutečnost, že jsme pohřešovaného nenašli, jsme ale odjížděli s pocitem, že když o něco jde, tak se dokážeme semknout a táhnout za jeden provaz.